Vítej zpět. Promiň, že neozval jsem se hned. Myslel jsem rád, že to bude na pořád. Každý ví, že tu máme nový řád. Kdo se teď bude smát? Kamera jede, vysíláme za 3, 2, 1. Vítej naší show. Tuhle poslední hodinu se nám donesla zpráva o jednom Aláhňupovi, který si to teď trápuje po městě po 7 letech, co to v prdeli. Chvíli někomu, všimli jste si, co je dnes večer. Takže Alastor je zpátky doma? Co asi chystá znova? Co to znamená pro vaši rodinu? Naštěstí mám dobré zprávy. Je to loser a nula. Nechci to říkat znova, ale je to totální kokot. Jakou urážku to můžete vzít? Bere mi diváky nemůže být. Velebím zraku, on jen chodí z tuchu. Nedávejte mu svůj čas, neposlouchejte ho zas. Doufám, že na hezký místo jel, ale ty zůstat měl. Zatímco on kazil rádio, přešli jsme na video. Teď je jeho médium extra ze Starlet. 7 let tu nebyl přece a kdo mě vlastně rád z toho debila? Zdraví, je skvělé být zpátky. Vím, že to dlouhý čas byl, co tu bylo vysílání, co mělo styl, a proto prosím, hříšníci, veselte se. To je starý audio. Je to jenom jeho nekvalitní telka, myslím. Ale no tak. Je moc silný, moc nevidí, že zkouší tohle a tohle, nefunguje nic. Vždyť je na nic. Každý den má nový formát. Dívejte se dopředu, tohle je jen to, co tu bylo předtím. Je moc silný, jak si myslí, nebo na večkách závisí. Bez něho a tamtý už by byl bezmocný. Prosím tě. A jdeme k Nadortu třetičce, chtěl bych byl v jejich partičce. Počkej. Řekl jsem ne a teď mě ubožácky zabít se. Ty starý hlupáku, bolest ti ukážu. Obrazovku ti rozmažu. Ničím tě, ty malej. Obávám se, že jsi ztratil signál. Kde začít mám? Má existence, to je potíž tvá. Přiznávám rád, jak velkou radost mám. Snad se brzo stravnit odvážíš, zatím se vůbec nesnažíš. Kurva.